stavím u Diabla trojky a teď vám ukážu, pokud ještě nejste v obtížnosti Inferno, které je nejtěžší, tak vám ukážu, jak je to ve skutečnosti těžké, i když já nemám postavu bůhví jakou Barbara. A s vámi se připojím na nějaký publik, protože hrát Inferno jako Inferno jako jeden hráč je úplně totální nesmysl. Ať si to zkouší kdo chce, jak chce, prostě je to nesmysl. Takže já se připojím teď. A fakt je to mazec, nářez. Ne, no, no, než se to zase rozsekinkuje. Já nepotřebuji opravit nic, což je fajn. Multiplayer, jasně, own. A dobré, takže se připojím tady přímo na ně. A už vidím, že tady je nějaká elita. Možná ten Fraps to trochu brzdí a i. Kurňa, to je nějaký ten elitní hajzl. No. Asi hned. Bacha, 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 ne, ne, běž ode mě do prdele. Tak nic, no. Tak asi takhle, no. Stačí, ne? Jo, protože tam nemám nikde checkpoint, tak musím zpátky tímto stylem. Ty vole. Ono aj záleží, jaká je parta, jaká je banda. Nejlépe, když to tady tankuje nějaký dobrý monk. Ježiši Krista, toto mě úplně... Toto mě úplně štve, vyloženě. Monk je vlastně puffer dobrý. A jo, takže jedna by byla dole. To nebyla elita, ale byl to vlastně takový posluhovač tady té elity, nebo já nevím, jak to říct. Prostě byla potokanou tady té elity. Vidíme, máme tady mága, který, nevím... Má asi ze všech nejvyšší damage. A já asi ze všech nejmenší, já vidím. A já už to Diablo nějak moc nehrám, takže... Ten můj damage není bohu jakej. A zaměř se tam na někoho jiného, co? Ne. Zdrhej. No, vy si s ním poradíte. No more potions. Opravování, když po takovémhle fightu jdu opravovat věci, tak to je vždycky... Paráda. Že máme... elitu. A tady mi padla nějaká rare věc, takže ji hned vyzkušám. Belt? No, tak není to nejhorší, čekal jsem, že to bude horší. Ono se to vždycky, ono se tady nabíhá, říká se tomu Nephelem Valor a to vám po dobu 30 minut zvýší o nevím kolik procent šanci, že najdete nějaké magic itemy nebo prostě a gold, goldy. Takže tak, já to mám v defaultu na nějakých 120%. Opravdu bych potřeboval nové vybavení. To je jako určitě nové vybavení, protože... To nic nespadlo? Já mám nějakou... Nějaký sword, který bere jenom 543 plus holy damage. A já jsem musel úplně přednadstavovat skilly, jak pasivní, tak aktivní, abych aspoň se udržel nějakou dobu v boji. A já věřím, že mezi váma se najdou takový, kdo tomu Diablu opravdu rozumí. A kteří mi poradí o nějaký skvělý build, nějaký... něco,
co by se hodilo, já si tam ten mikrofon trochu blíž k hubě, protože ono to celkem řve i na těch 50%. A zkusím to tady s něma projít aspoň k té královně a zabít královnu pavoučí. Určitě cestou se najde i nějaká elitka. Opravdu dlouho to nevydržím hrát, protože je to, to letí, mě vždycky naštve, když... Co je, tam nic není? Tam nic není? Jenom pavouček maličký. Teď nevím, o čem jsem mluvil. Tadyhle nechali... Já to už vzali. Tak tady už asi byli, já jsem se připojil. Oni asi odsud vyšli. Až budu blízko nich, tak použiju ten Warcry. Jo, já jsem mluvil o těch skillech, že? No, prostě musel jsem si to přenastavit tak, aby jsem nějak vydržel, abych měl aspoň nějaké brnění, nějaké armor. Oni tady chudáci fightijou sami, já jsem vůbec tam chtěl. A i když já jim moc nepomůžu s tím mým damagem. Já jsem hodně dlouhou dobu používal vlastně Battle Rage a ten mi zvyšoval damage. Ježiš. Až tady. Teď to opravdu je takové bídné, vím, že... Když jsem používal tu handu, tak jsem dával damage i za 100 tisíc, i přes 100 tisíc jsem dával damage. Ale to je jaksi fuč. Já jsem potřeboval prostě nějaké brnění, něco. Tak jsem si dal štít. Jsem měl i nějaké pasivní skilly, které mi dávaly nějaké šanci na kritikály a... jsem to musel změnit kvůli téhle obtížnosti. Jinak už je otevřena i aukce za prachy reálné. Ale to mi nějak nepomůže, bo já nehodlám utrácet peníze reálné, jenom za nějaké pixely. Za 10 polygonů. Takže to není nic moc. A tam nějaká elita. Ne? To se mi asi zdálo, že tam... Jo, takže teď jdeme k té pavoučí královně, ta by neměla být nějak zvlášť obtížná, ale já nemám, musím si hodně dávat pozor, protože nemám žádné health potiony a... Ono to bez nich přece jenom nejde. Vlastně jsem se přeorientoval spíš na rychlost a tak. Spider Queen? Spider Queen. Pojď. No, ono aj by podlo si změnit ten sekundární skill. Bo k ní se nějak nechci moc přibližovat. Teď zdrhla, svině. Já mám rád, když tohle to mák začne používat. Ten paprsek. Tohle by neměl stát v tom zeleném, určitě. Ale vypadá, že se sešla celkem schopná banda lidí. Mě teda nepočítám sebe. Já můžu jenom doufat, že ona vyhodí nějaké health globy. Občas ji můžu dát stun. Jo. Mong je dobrý healer.
tank. Takže bych se neměl bát. A vidím, že má ten skill na healování všech okolo. Ale taky nemá moc velký damage, jsem si všiml. Tady mám král. Jestli chci, aby z ní padly nějaké rare, aspoň jedna. Protože nemám moc velký, teď mám tak 160 magic find. Tak nesmím ani jednou zdechnout. A já od ní radši odstoupím a počkám, až se odejde a začnou z ní padat health lobby, nebo asi už tady přijde její ale malý pavoučci. A mohl bych tam prtnout earthquake, že? A já tady jsem vlastně úplně zbytečný, ne? Jo, věc. Ale jo. No nepadla z ní ani jedna rare věc. Ono sice já nechci kupovat žádné věci na aukci za reálné peníze, ale vydělávat si bych mohl. Takže asi tak jsem vám chtěl ukázat, možná ještě chviličku. Já toho místa na harddisku moc nemám. Takže bych to nechtěl nějak přehánět. A hele, tady je hned elita, takže zabijeme tady tuhle tu elitu. Spáně. To byl klasický hook charge. Tady by měla být někde nějaká... Jo, tady. Ne, není tady. Kurňa, to jsem neměl dělat. Mít problém. Já jsem si dal takový. Dobré, teď jsem se nahýloval, ale zase jedna. No, oni tam mají problémy s elitou a já jsem se teď vytratil, jak je idiot. A oni teď budou mě tam skapovat. Ale s tím se musí počítat, jako. To je prostě nevyhnutelné. Ještě když se ta elita healuje, je úplně úžasná. Téměř neporazitelná. Já zkusím... Rychle. Jo, dobré. Oživit. Koho znaší? Opět jsem zdechnul, aspoň uvidíte, kolik to stojí. Jestli ještě nehrajete na Inferno. Jo, oni se healujou, oni se dohealovávají ti... Ty žáby, elitní žáby. Kurňa, nemám rád od toho maga ty skilly, já se vždycky tomu... Mám takovou tendenci se tomu vyhýbat. Elitní žába. Další elitní žába. Měl by vypadnout, ona vždycky pode mě dá. Paráda. Musím čekat 5, 4, 3, 2, 1. Já vím, že let's play z téhle oblasti už jste viděli ode mě, ale opravdu jsem tam, kde jsem. O, dokonce jsem dostal achievement, že nebylo to možné se připojit tady. Nebylo to jen ničemu. Opět zdechnu. A další žába je. Zabil jsem žábu. Hele, hele, ty tady. Mám pod nás dávat takové jakési cosi a ono jí to vlastně, nám to ubírá život a jí to přičítá život. Teď jsem je bufnul. Buf, který dává armor. Ten monk je celkem slušný, co asi bych si ho taky mohl dále rozjet. Já jsem tam někde ve třetí kapitole.
Ježiš, před koncem musím chcípnout. Dej mu, dej mu, dívejte se, on je celkem dobrý tank, dobrý. No já, nepadlo mi z něho nic. Díky. Takže, něco mi padlo. Zatím žádné, už mám ale Nephelem Valor za na dvojce, to znamená, když mám 120 v základu, tak mám, no, 140. Tak to nemám v základu ani 120%. Když se podíváme, 3500. Všecko prodám samozřejmě. An ally has departed. The minions of hell grow weaker. Takže takhle. Taková malá ukázka toho, jak to opravdu je na to inferno, že to opravdu není žádná prdel. Pokud tam ještě nejste, tak vás to bude zajímat, pokud tam už jste, tak vám přeju hodně štěstí a zdůvřu další videí.